musel říct, že tady před Passauem mají fakt hezký otáčky, jo, to je jako... Tak je bomba. Takže jsem, přátelé, chtěl odpovědět na pár dotazů, který si tak matně vybavuju, co mi píšete na fanpage na Facebooku. To ticho je teď, protože se nemůžu na žádný vzpomenout. Takže tímto končím vysílání. Ne. Spousta dotazů. What? Spousta dotazů. Tak já si to probeslím, než to řeknu. Spousta dotazů. Nebo nejvíc dotazů je na, o tom, jak mám přidělanou GoPro na helmě. Na tyhle dotazy už jste se neptali dřív. A proto já jsem to vyfotil, jak to mám, dal jsem to do jednoho videa, který už jsem vydal. Hraješ, jo? Ten se toho nebál, ten, co nás předjížděl. Takhle máš jezdit. Ten Passau je hezký. Že ten Passau je hezký. A ty zatáčky taky dobrý. Kolik máš benzínu? No, ještě ne. Dobrý, dík, že jsi mi to řekl. Takže nevím, kde jsem to skončil. To je, co jsem to říkal, už fakt bych si měl nějaký prášky na to, abych si vzpomenul. Třeba i Balgin. Tak ho obít, ne, když, ježiš, to je hrozný. Jo, už vím. Ptali jste se mě, jak mám připomněnou kameru, já už jsem to do jednoho videa dával na základě těchto těch dotazů, že jsem měl opravdu spoustu. Abych to všem nemusel psát, je to ve videu v předposledním Daily Observation, když se podíváte na moje videa, rozbalíte si na YouTube ten seznam videí, tak je to předposlední Daily Observation, je to tu úvodní fotku, to má, jak já takhle jsem ohnutý, koukám do zrcátka trošičku. A tam to je v jedné minutě 28. vteřina, tuším. Je to tam vyfocený, takže samozřejmě video si můžete stopnout, takže se na to můžete podívat, vyfotit se taky, jak to mám. Takže abych to všem zvlášť musel psát, tak tady v tom videu to najdete. Ale taky jsem s váma jako docela chtěl probrat, jestli ti z vás, co cestujou, jakoby víc, kolik jste jakoby na jeden zátah jakoby na motorce ujeli. Já si myslím, jakože, si myslím, že na těch třeba na těch 400 km už jako to je docela na té motorce takový, že člověk už je stuhlej, už to jako není úplně ono, samozřejmě člověk si musí dávat pauzy. Akustika! Dobrá. Takže si myslím, že takový těch 400-500 km je takový strop, no, co si myslím, že na ujetí jako... Jako jo, samozřejmě najdou se taky lidi, co opravdu jedou 1000 km do Chorvatska na jeden zátah, ale jako opravdu mě zajímalo, jako kolik je ta fakt únosná míra, nebo kolik je takový ten střed na to ujetí na té motorce. A to je taky, mám bilion dotazů od vás, mám, že začínáte na motorce a abych vám doporučil nějakou 125. Upřímně, já mám tam vždycky nějaký ty 125 naberu, ty vole, aha, tak to, fuck. Já mám nějaký, samozřejmě ty 125 tam napíšu, ale opravdu čerpám jenom z toho, co mají jakoby lidi kolem mě, na kterých motorkách začínají, nebo s kterýma motorkama mají zkušenosti, protože jakoby já vám to z vlastního názoru říct nemůžu. A to z toho důvodu, protože jsem žádnou 125 neměl. Začínal jsem na GSu 650, takže k tu éru těch 125 jsem jako opravdu přeskočil. Píšete mi i, že začíná, že si chcete dělat řidičák, jestli má cenu se dělat na 125. Já si myslím, že určitě si tu cenu má udělat. I když já jsem to tak neudělal, protože jsem nechtěl začínat na 125, chtěl jsem přijít rovno něco většího.
ale opravdu stopědavacísku si klidně pořiďte, když můžete, protože fakt na tom naberete strašně moc zkušeností, už dostanete ten cit pro tu motorku a víte co a jak. Ježíš, teď už tam můžeš, bleble, už tam je těť, prosím, jeď. Prosím, no, yes. Teď bude započovat doleva, tyhle tady do toho a já se vlastně prostě, tyhle takový zatáčky, si děláte prdel, ne? To, tak to je fakt nádhera, u nás jako takovouhle zatáčku potkáte tak možná na Google, na Street View, když si dojdete do jiné země.